Čau. Dneska se zahrajeme. Já mám hrovku poprvé. Máme se to outdoor game, tak jenom děky se vybrat. Já bych se vybral tato ucha. A pobych jsem si dal tato. Sober, to není. Ne, šlo jen ta ducha. No. A dám si... A to bude... Včera jsem tak chtěl natočit, ale jsme šli spát a natočil jsem ještě jedno. Tak. Kočíku, kdo tě dělá svačinu? Někdo. Počkejte, mladě. No, babi, i to máme s vámi nějaký snídaně ve škole, tu snídaně ve škole, víš? Aha. Proč se mi to lidi tak mluv? A tady jsem dávala ještě jabko? Jo. Udělej na štěsa. Takže jsi neměl hlát? Kolik? To je mi jasný. Aha. Jako co se mi stalo? Seber ten balík. Já to co čekám, že dostaneš? Mě počí mi tak seká. Hele, balík. Sčíte to. Nech mě. Aj. Uf. Nezapomněl jsem. Když ho máš tady v tašce? Aha. Jak jsi zapomněl dát kus z matiky? Jsem to troubil. Co to bylo? Lidi. Já vidím. No, to už je tam. Lidi, já s druhým pryč. Ne. To je hnusnej. Ne. On brzy za to auto, lidi. Seber to. Dělej. Seber mě dobrý. Kde je? Kde je? Ne, je tam. Jelej, jelej. Ne, nech mě. Ne, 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 ne. Dobrý ještě, že mě nechytu. Lidi, to je pro dnešní video všechno. Tak příště, dnes taky natočím a ahoj. Pecky. Tak, kolik mám peněz? Žádný. Tak, to nevadí. Takže se vám rozloučím. Tak ahoj.